Pojďte všichni rekruta se shotgunou. Rekrut GSG9. Mám, dobře. Já jsem nechci přehodit. Guys, why are you deranking? Please tell me. Wait, are you female? You sound like my grandma. You sound like my penis. Okay. I think you should see doctor. Takže je to čínská holka, je to jasný. Thanks for help. Tajka. Tajka, no, z Bangkoku. Fuck you, D-Rank. How do you know we want D-Rank? Maybe because you're all fucking picked records. D-Rankers, huh? Bro, I know that you're gonna give up on the second round. If no, then I'm sorry. I just got so annoyed from the rankers that were last season. Tellers, pojďte Tellers. Jasně, Palkis. Ona se mě přidává, to je fakt ženská, vole. Jo? Jo, musí být, ty vole. How old are you? 30. Tak sorry, to si pod zákonem, kamarádko. Nepřijímám. Dealbreaker. It's just watch, my voice is breaking and my mic is shit. That's why my voice sounds like that. To je borec, vole, tohle je baba, vole. Jo. Nějaký malý kluk, prosím tě. Co ještě nezmutoval? Je to možný, no, anebo zrovna mutuje. Sorry guys, I really fucked up the game. Vzdáme to až ve třetím, jo? Jo. Ještě bude 3-0, vole. Ten Maverick mě nasral teda jako. Guys, can we go another game after this one? Já myslím, že po dalším kole nebude. Tak jo, mešujete všichni? Jo, yeah. Furt mačkám. I knew you were dear anchors, like, low. Guys, but what? Like, really? Tady máš odpověď, Joxik. Oh my god. Fuck you guys. Nebo co to bylo? Já zapomněl vypnout bombu. Chci se vám hrát, nebo dáme si na začátku? Musí to ne. Už se tady tam asi nějak... vyhrát nechce, no, zrovna. No. Ale on je proti nám, on je proti nám, on je proti nám. Borisas. Teď bychom mohli vyhrát jen tak for fun, víš? Aby měl jen tak for fun, jako myslíš, že ho vyrektit, jo? No, jasný, jo. Ben má jeho vyrektit, chápeš? By ho nasmělo, víš co? A by prohrál znovu, víš co? Jo, a víde, ty seš kunda, ty vole. Tak, taková svině. Frosta, no, frosta tady. Pičo! To je škoda. A nevím, co mu to pomůže, jo. Defuse ti tam leží pod nohama. Relax. Mám ho. To si děláš srandu. Chce být toxic? Ha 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 ha.
Ty zavíš. A mě to nebaví, Hoši. Ale. Tak ho rektnem, vole, pošlem ho do věčné klovy, ještě jedeme dál. Report pod. Tady je lyžnová trapka, staré. On, jo, jo, oni... Boris, trapka je zvyšet. Kdyby to někdo lívnul. Ty vole, ten Boris, oni ho ne, kichlo. Ho to kichlo. Jo. Přesně. Teď bych se ho přidal a vysmál bych se. No, už se vrátil. Já plen... Jedu. Dobrý, neplentím. Nice. Díky. Easy clap! Guys, wanna stay for one more round? No. Jo, pojďme. Jo, klidně. Zůstanem s ním. Ten tam jsem mu skurvili den, ty vole, Borisovi. Oh. Keep a steam. Okay, we can stay. Alright, I guess then. Chudák. A dáme surrender v prvním, ne? Jo. Tak F5? Ne, já jsem se díval na svůj primární účet. Normálně mám 1.43 a teď se to ještě zvedne. To se dá. I love you.